ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka loví rybu. Stav se chvíli, no tak. Myslím to vážně. A ty jsi mi ale kluská potvůrka. Dobré ráno. Ahoj, Týno. Kde je Bořek? Je uvnitř, Týno. S někým tam mluví. Nemá cenu se takhle vzpouzet. Bořku? Co to provádíš? Dobré ráno, Týno. Říkal jsem si, že je nejvyšší čas vyčistit akvárium, jenže rybka nespolupracuje, že mám pravdu, rybičko. No to vidím, že ne. Ale ne, koukni, kolik je hodin. Jen už běž, Bořku, já se s tím poradím. Pak se uvidíme. Díky, Týno. Tak, Micko, nejdřív vyřídíme pár věcí v kanceláři a pak vyčistíme to akvárium. Takže jedem na to. Máme před sebou spoustu práce. Juchu! Maxi, ty mi pomůžeš. A Julča a Rolík taky. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem! Bořku, mám začít míchat? Ano, Julčo, ty uděláš... Ale to je smůla. Zapomněl jsem vzít cement. Maxi, dojeď zpátky na dvorek a přivez dva pytle cementu, ano? Už tam jedu, Bořku. A pospěš si, máme toho dneska ještě moc. Hurá! Ale no tak pojď sem, rybko. Tak a je to. Dáme ji na bezpečné místo. A já zatím... Je! No nazdar, z cesty! Tak si pozor! Pro pána. Jsi v pořádku, Maxi? Jo, jsem. Je mi to moc líto, Týno. Bořek mě poslal pro cement a řekl, abych spěchal, a já spěchal moc rychle a neřekneš mu to, viď? Neboj, Maxi, Bořek to pochopí. Ano, ano, ale připadám si hloupě. To se může stát komukoli, Maxi. No dobře. Takže? Nebude těžké to spravit. Tohle se musí vykopat a potom se tam zacementuje nový kůl. Cement! Zrovna pro ten jsem přijel. Zatím ahoj, Týno. A díky. A je to. Ty jsi pašák, Rolíku. Opravdu? Je to placatější než Lívanec. Dobře, tak jedem. Teď nás čeká stará dílna. Haló, Bořek Šikula.
Ahoj, Týno. Ano, samozřejmě, že můžu. Tak zatím. Julčo, mohla bys pomoct Týně? Potřebuje přivést trochu betonu. Prima. A ať mi sem pošle Béďu, aby mi pomohl s tou dílnou. Jasně, Božku. To je divné, na co chce Týna ten beton. Tak, Lúďo, teď je řada na tobě. Na mě? Potřebuju, abys vytáhl ze země ten starý kůl. No, snad to zvládnu. Dokážu to vytáhnout. Výborně, Lúďo! Tak. A než přijede naše Julča, dáme si šálek dobrého čaje. Ahoj, Týno! Už jsem doma! Páni, co se stalo? No, jen malá nehoda. Ale teď, když jsi tady, to dáme rychle dohromady. Nalijeme do té díry trochu betonu, aby zpevnil novou podpěru. Prima, zbylo mi ho spousta. Týno, Bořek potřebuje Béďu, aby mu pomohl s tou starou dílnou. Dobře. Ludvíku, můžeš to vzít za Béďu? Snad. Zatím ahoj. To je dřina. Ale ty mi s ním pomůžeš, viď, Béďo? Jasně, Božku. Koukni na to. To musí být ale opravdu staré. Vím co. Tak. Teď musíme našroubovat střechu zpátky k novému kůlu a počkat, až se namíchá beton. Haló? Ahoj, Božku. Ano. Dobře, ano, samozřejmě. Pošlu Lúďu. Lúďo, můžeš to zavést Božkovi ke staré dílně? Snad. Na co to je? Bořek našel cylindr od velmi staré lampy. Potřebuje krabici, do které by ho dal. Myslím, že to snad dokážu. Tak, a je to. Ahoj, Lúďo. Děkuji ti. Ta bude skvělá. Tak, honem vy dva. Je čas jet domů. Doufám, že už Týna tu podpěru spravila. Neboj se. Nazdárek, ahoj. Ahoj, Vespolek. To je pěkné. Týno, odvedla si kus. Kus čeho? Maxi, co se stalo? Měl jsem malou nehodu, Božku. On za to nemohl. Víš, ptáček dělal fotbalového reportéra a Max... A já se mu vyhnul a vrazil jsem do podpěry. Nezlob se, Božku. Není třeba se omlouvat. Neudělal si to přece schválně. A ptáček je v pořádku. A Týna, náš úžasný stavitel, to dala dohromady. Vidíš? Jako nové. Dokonce lepší. Micko, ptáčku, úplně jsem zapomněla na chudáka rybičku. A ty jsi ale chytrá kočička. A ty chytrý ptáček. Díky tomu všemu rozruchu a podpěrám jsem zapomněla, že jsem šla čistit akvárium. Ale Micka a ptáček mě to připomněli. A je to rybičko. Zase je pěkně čisté a upravené díky Týně. Micko?
Byla jsi dneska moc chytrá kočička, takže si zasloužíš k svačině speciální pohoštění. Dala by si kousek ryby? Micko! Micko! České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.